Milý Antoníne, máte 60 let. To je smutný, ale když si to tak vemete, někteří jedinci se ani tak požehnaného věku nedožijí. A při pomýšlení na to, kolik cigaret jste vykouřil, jste borec. A kolik jste toho vypil, no já vám tady jakože musím říct takhle na kameru, že jste ten nejlepší učitel a třídní, jakýho jsem kdy poznala. A že vaše hlava má tu nejlepší pleš a to je smutný. Na zdraví, pane učiteli. Tondo, já ti přeju, protože už jsme oba dva na sklonku života, tak do toho zbytku, ať máš pevné zdraví, ať ti dělají děti radost, jak ty, který máš doma, včetně manželky, tak ty, který máš tady ve škole. No a ať máš taky hodně štěstí, peněz a všechno, co se dál přeje, ať máš hlavně dobrou náladu. Pane učiteli, k vašim 60. narozeninám vám přeji všechno nejlepší, ať vám štěstí a zdraví vydrží ještě spoustu let, až do naší maturity minimálně. Děkuji, že se tady na našem Gimplu všichni v rámci možností snášíme a ať nám to vydrží. Na zdraví. Chtěli bychom popřát nejvíce štěstí a zdraví a žádný infarkt. Jelikož při učení naší třídy je to dost pravděpodobné. Také doufáme, že se dožijete naší maturity. Protože tam bude legend. Počkejte si. Na závěr bychom vám chtěli říci už jen všechno nejlepší. A to je všechno. Milý Tondo, v neděli si oslavil další křížek. Dovol, abych ti popřála radost ze života a všeho, co ten život přináší. Ještě mnoho dobrých dní, hodně dobrých lidí kolem tebe a samozřejmě pevné zdraví. Tak Tondo, na zdraví. No, mě to tam střílí. Pane učiteli, přejeme vám vše nejlepší k vašim 20. 60. narozeninám. Taky bych vám chtěla popřát, aby se vám dařilo v životě, v osobním i v tom školním, abyste se stal budoucím prezidentem Moravy a aby se vám abyste si tady své zbývající léta dožil. Taky doufáme, že nás necháte úspěšně odmaturovat. Na zdraví. To nepřeju. Všechno nejlepší a doufám, že už nebudou žádný přepadovky v češtině. Tak milý Tondo, přeji ti k tvým kuletinám všechno nejlepší, hodně zdraví a hodně štěstí. Ať tě neopouští tvůj stálý optimismus a úsměv, který máš pořád na tváři. A ať máš radost ze své třídy, která ti dovede udělat takový pěkný dárek, jako ti udělala tady to naše přání. Tak, pane učiteli, přeji vám všechno nejlepší k vašim narozeninám. Starejte se o své vlasy, abyste jich měl doposud hodně, jako nyní, aby vám nevypadaly.
starejte se o svoji věrnou manželku, která poctivě zastupuje stranu zelených ve Staré Lískovci. A nadále volte Elišku. A myslím, že to je všechno. Se budeme týkat do kámo. A používej na tu flešku antiplísňovou masku. Všechno nejlepší, hodně štěstí, ať vám dlouho stojí. Všechno nejlepší a hlavně zdraví. Tak, ty náš brněnský synku, všechno nejlepší k těm tvým 60 a ještě aspoň 40 roků tady mezi námi buď. To vše, my se ještě uvidíme v pátek večer, vlastně dneska večer, takže tam si to ještě povyprávíme. Klapka. To škurňa, zdar Toňošu. Všeko nejlepší tvým narozeninám. Ještě si za kurz zapí a zapádat se ožereme, ne? Všechno nejlepší, doufám, že jako byla nějaká pořádná kalba, jako když už takový věk. A jako přeju vám, ať mi dáte hodně jedniček z češtiny, ještě do té maturity. Jako to hodně se potěšilo, a vás určitě taky. Takže všechno nejlepší. Tak to nebudu dlouho protahovat a všechno nejlepší. Takže Tondo, já ti přeji k tvým narozeninám hlavně hodně zdraví, dobré přátele, aby tě neopouštěl tvůj smysl pro humor. A nezapomeň, že stárnutí nezpůsobuje věk, ale opouštění ideálu. Ale pokud vím, tak může nestárnout, takže tebe se to netýká. Takže všechno nejlepší. My vám tady s Vaškem chceme přát k narozeninám, že 60. Co bych vám vzkázal, tak asi, že už je fakt trapný, když dostávám furt trojky z češtiny. Chtěl by to změnu. A ať vám stojí dlouho manželka za vašimi zády. Můžeš, takže dobrý den, pane učiteli, přeji vám všechno nejlepší k narozeninám, jelikož mám naspěch, tak prostě se mějte dobře a ať vám vyslouží ještě dál zdraví a nekuřte tolik. Naschledanou. letí a Praha žije. Tak my jsme ti to chtěli společně s kolegy z kabinetu popřát všechno nejlepší k narozeninám. Na zdraví. Na zdraví. Na tu 60. Nazdar Tondo, tady je tvůj nejchytřejší student. Přeju ti všechno nejlepší k tvým 70. narozeninám. Doufáme, že se dožiješ naší maturity. No, možná doufáme zbytečně. Ale přejeme ti, ať se toho dožiješ. A to je vše.
Tondo, přeju ti hodně štěstí, zdraví, aby ses měl dobře, aby ti už neubývalo moc vlasů, abys tu s námi vydržel celý ten gimpl ještě 4 roky a doufám, že jsi to včera opravdu užil, že na tu party nezapomeneš a dívej se na, jak se na tebe teďka v lavici usmívám. Všechno nejlepší. Panu Továrkovi přeji všechno nejlepší k narozeninám a máme stejný datum, takže to spolu oslavíme. Děkuji. Tak všechno nejlepší k vašim narozeninám, ale bylo by to lepší, kdybyste měla 2 z češtiny. Birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Tonda, happy birthday to you. Milý Tondo, přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, úspěchu ne tolik, ale spíše, aby ta tvá třída dosáhla větších úspěchů a aby ses nemusel s nimi moc zlobit, a aby ti přinášeli radost a tak, aby se mohli pak společně oslavit maturitní zkoušku. Nejlepší dědo, nebo Tondorníku, Antoníne a Tondo a Tondorne. To jsem říkal. A Antoáne. Doufám, že ses včera nezřídil jak čuňátko. A že máš opravdu skvělé Podratky. Co? Chtěl říct všechno. Nejlepší. Nakonec. Ano. Dobře. Jo. Tondo, já ti samozřejmě ráda popřeju osobně, ale nechci pokazit tady ten zajímavý projekt, takže se do něho taky zapojím a přeji ti prostřednictvím kamery všechno nejlepší. No a protože tu třídu učím němčinu a nevím teda, jestli už jsme někdy tuhletu písničku zpívali, určitě ji ale zpívat budeme a teď ji zaspívám jenom pro tebe. Ty máš písničky rád, tak doufám, že se ti bude líbit. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag liebe Tonda, zum Geburtstag viel Glück. Alles Gute. Všechno nejlepší. Já přeju taky všechno nejlepší. Hodně zdraví a ať dlouho vydržíš. Máme mi přát. Všichni přejí všechno nejlepší, tak my ti přejeme. Tondo, abys byl vždy jednička jako se Tak a Toni, já jsem dneska v tvý hodině omylem místo si řekla sex, takže to ti přeju. A ti strašně moc nejde více, ty víš. Hlavně hodně. A já ještě nervy pevné a zdraví pevné.
stálý úsměv na tváři. Pak tě stále chutná tekutina z pěru. Tam myslím nebude problém. Milí pane učiteli, slavíte narozeniny a my máme pro vás 2 zprávy. Jednu dobrou a jednu špatnou. Ta špatná je, že už jste ve věku, kdy máte po celém těle prásky a šedivé vlasy. No a ta dobrá je, že vaši přátelé si toho prostou krátkozrakost ani nevšimnou. Všechno nejlepší! Tondo, buď hodně zdravé, šťastné, veselé a spokojené. No a až budou jednoho hledat moravského prezidenta, tak se jim přihlásí. Thinking about you, thinking about me, thinking about us, what we gon' be. Open my eyes, it was only just a dream. Travel back down that road, will you come back? No one knows. I realized it was only just a dream. I was at the top and now it's like I'm in the basement. Number 1 spot, now you're finding your replacement. I swear now that I can't take it, knowing somebody's got my baby. Now you ain't around, baby, I can't think. I should've put it down, should've got that ring, 'cause I can still feel it in the air. See your pretty face, run my finger through your hair. My lover, my life, my baby, my wife. You left me, I'm tied, 'cause I know that it just ain't right. I was thinking about you, thinking about me, thinking about us, what we gonna be. Open my eyes, it was only just a dream. So I traveled back down that road, will you come back? No one knows. I realized it was only just a dream. Now we're riding this way, I see your face at every turn. I'm trying to get my usher on, but I can't let it burn. And I just hope you know that you're the only one I yearn for. No, it was only just a dream. Milý Antoníne, máte 60 let. To je smutný. Ale tak zase někteří... Někteří lidé se ani tak požehnaného věku nedožijí, že jo? Tak jako... A při pomyšlení na to, kolik cigaret jste vykouřil. Jste borec. A kolik jste toho vypil. Já bych vám chtěla říct, jako tady prostě takhle, když jsou tam všichni, tak, že jste ten nejlepší učitel. Vaše moravská hlava je s tou nejlepší fleší, jakou jsem kdy viděla. Jako fakt jako dojemný. Na zdraví. Zdraví a žádný infarkt, jelikož při učení naší třídy je to dost pravděpodobné. Také doufáme, že se dožijete maturity. Jelikož, samozřejmě ne. No ty stopni. Co to by taky no nic už. Čemu se stějíš jako? Ještě ne. Máme tam půlku vaška, to stačí, ne? Ne, celý Milí vaši. pane učiteli, máme pro vás 2 zprávy. Znovu. Čau dědo, přeju ti všechno nejlepší a doufám, že si
včera pořádně zapařil a doufám, že si vůbec něco pamatujete včerejška. Takže se měj a nazdar. Všechno nejlepší. 3, 2, 1. A co mám říct? Počkejte, to jsme se teda... Já si myslím, že se zeptáte vy. Jako interview. No, jako interview. Ne, no dobře, ale jako mám... Ne, prostě popřát a jo, tak něco vzkázat. Tak začněte znovu, ať tam nemáte... No nejlepší. A to bylo jako všecko. No natočím tě Já jako si vychnu do prdele. 3, 2, no dost brutálně to bylo. Co? Dívej na to. Už to nebyl. Abyste nás úspěšně nechal odmaturovat. Děkujem. Tak máme skleničku. Do prdele. Nejlepší? Dědo. Zedo. Nebo? Jo, znovu. Já už jsem dostal,